Vítáme vás u dalšího třetího pokračování z miniher Mega Dropru za mikrofonem Maser CZ. Dneska se můžete těšit na snad nejspíš, ne nejspíš, ale určitě, že jo? Určitě. Dokončení, minule jsme skákali na posled 16, presek si neskočil, ale to nevadí. Ale pak jsem jí skočil. Pak jí skočil mimo záznam, no. Dneska se pokusíme, když do mě nebude bouchat samozřejmě, tak se pokusíme, necháš mě to doříci, ať ano. Mi nevypadne myšlenka. Skočit ty ostatní, jich je 20, ne? Nebo ještě víc? 20. No. 20 levů je tady a to je moc. Tak, jdeme na to, jdeme to zkusit a jinak budeme pokračovat. A dáme se ještě vyspat. Jo, to bychom měli, nebo půjdeme od začátku, protože Presex tady vyrušil postele naposledy. Tak už to lehnu. To jste taky neviděli, protože to bylo mimo záznam. Já nemůžu lehnout. Jak to? Dík postele. Něčemu postele? Ještě. Dolů, postele. Blížeš. No, konečně. Maser si umí lehnout. No to je výborný. Já si umím lehnout. Takže jdeme skákat. Kolikátku? 17. 17, ale měřím, aby ti, co to neviděli, tak pokusíme se skočit vlastně 16, že jo? Jenom dvakrát. Mm-hmm. Nebo jdeme na 17, ne, nejřív jdeme na tu 16, podělej. A neběhej tam jako zajíc, který hledá nějaký zelí nebo něco takového. Zrní. Jo, zrní. To jsi mi připomněl jeden for. To je neumíme. Soused si pořídí satelit. Hned na první pokus. Hned na první pokus a já spím tady, ne? Takže zase budu běhat. Dobrá, já to ještě zkusím jednou. Tady zmačknu to červené tlačítko. No dneska je červený, pak už bude tak zelený, že se to budeme úplně na větvi. No dneska jo, no. Dobrý, nevadí. Tak jdeme na tu 17, nebudeme to zdržovat, Kouku, protože... počkejte, protože já jsem to skočil. Viděli jste lidičky, možná u Masera, nevím, jestli to... Jo, viděli to částečně. Tak, jdeme skákat. Jo, teď bych měl skákat 17. Já jsem si už lidičky tyhle ten level zkoušel, takže nevím. Musíš mluvit víc na hlas. No tak jo, já budu mluvit na hlas. Já jsem si tenhle ten level už... No vidíš, to je lepší, ne? A už mi šel, protože tenhle ten je levo snad lehkej než tamten. Čím chceš říci, Presexy, že... Kde to je ta... Aha! No to je úplně jednoduchý. No je, právě. A tamtoho to bylo těžký. Je, akorát musím vidět tu bílou kostičku. A skočit do ní. Ano, správně. WTF, ty vole, jsem moc korigoval, to se ne, to se nesmí, to se nepočítá, víte co. Kdyby byla bonusová mapa, tak já nevím, co bych dělal, já bych měl bonus i za faily. Ty vole. Jo, jsem tady. Jo, pak. Jo, už plavu pavučinou. A jo, tady, já ti pomůžu. Nebouchat. Nebo zkusně vouchnout. No dobrý, může mi dál. Kde je ta okna? Tady je to červené tlačítko, no to už jsem řekl. Jo, takže můžeme pokračovat, tak okej. Tak jdem do osmnáctky. Takže osmnáctka. Snad to bude všelico a rychle, ne jako minule. Druhý díl, jestli jste neviděli, tak se podívejte, protože předčil první díl, což je velice dobrý. Tady do prkeny ohrady. Tam jsou slimy, to bude zase... Jednodušší. Akorát jsem si cuknul. Mám skačeno, na první pokus. Máš kačenu? Ne. Tak já se stačí, abych se trefil na ten slime. Yes, na podruhý. No tak tohle, hele. Tohle, to jako byla zrada tohle. To ne. Já. Zmáčknu to červené tlačítko. Nebo zmáčky, já tam zkusím ještě doskočit. Pokud to Maser neskočí, tak nebudeme pokračovat. Nemůžeme pokračovat, protože co by z toho záznamu kurva bylo. By bylo jenom šmik šmik. Tle. Letí! Lítající čestový! A teď mi držte palce, jo, jsem dole. Bang bang. Tle.
Tak. Jo, tady je vstupní brána, tak, nebo výstupní. Jo, klidně zmáčkni to červené tlačítko. Ty jsi ještě nezmáčknul? Jo, necháš na mě. No, klidně. No, já paráda. Jsem si dělal pedel, ono už bylo zmáčknutý. Ale takhle mě trolit nebudeš. Nebudu. 19. 19. Kinder vejce tam bude. Ne, to jsou to ovínko. Kousky ovínek, jo. Tam to bude muset... Skoro na poprvý. Počkej, proč jdu na opačnou stranu? To je matoucí. No, a bro, počkej, jdu se smívat, takže za chvíli si vyspíme. Za chvíli si přesunem postele. Ne, vlastně my nemusíme. My jsme to udělali takhle, protože každou chvíli přesouvat postel. To je trošku na prd, tady je 19. Co je dole? Ty už to doskákal celý. Tam je voda. Voda uprostřed? Uprostřed je voda, ano. Je. Maser spadnul špatně. Maser spadnul z velké výšky. Ne. To byla čokoládová poleva. No to byly kousky ovínky. Hele, se to zase zalaglo, tak jsem neviděl nic. Za chvilku se vyspím, aby jsme nemuseli cestovat tak daleko. No, už by, aby byla noc. Nebo noc, den. Den, noc. Pojď! Ty vole, do takové hadice mám skákat. No a to si počkej na 18, to je ještě těžší. Víč, já už jsem tady, ne? No, 19 co vlastně. No teď jo. Mě se pletou levly, prostě lidič. Levluj. No, teď jsem to pěkně podělal a nevadí. Skočil. Neskočil jsem to. Lidičky, tak zkusím. Maserovi nechat to červené tlačítko. Hele, červené tlačítko už začíná konečně zdychat po mně. Je mu strašně. Já ho teda zmáčknu, tohle červené tlačítko. Jo, já se tam nedostanu kvůli těm chuďárám. Už je noc. Musíš. Už je noc. Už je noc, tak. Už je noc. Není noc. Není noc. Aha, já jsem. Ale zmáčknu jsem červené tlačítko. Ty vole! To tak zas hrozný není. No ještě jedna vstupní ta lávová brána a můžeme pokračovat dále. No a to bude jako konec epizody. Konec epizody. On tam nechce se naštemovat. To není fér. Já musím běhat strašně daleko. Právě tak se vyspíme. A neže, že spadneš z velké výšky. Maser. Fell from... Rush tam! Ty vole, skórem. Co už je noc? Není noc? Je noc? Není noc? Není noc. Tak jo, lidi, my to chvíli zapauzneme, aby jsme takhle a pak budeme pokračovat, jo? Takže jo, jsme se vyspali a jdem pokračovat na ty 19. Mimo záznam jsem to skočil na poprvý. Ale teď nevím. Já mu hovno vidím. Nebo z tamtý druhý strany, z tamtý můžeš skákat. Ty vole! Začíná být vytočený, fakt jo. Ne. Tak já. To musí prostě skočit. Pokud to neskočí Maser, tak to neskočí nikdo. Jo. Maser je King, ale přitom Kingo. Ne, Maser je OP. Ne, teď spíš opičím, nebo já nevím. Možná se to opičí, jo. Ty vole! Hele, nemůžeš z toho, z ty díry vypadnout? Ne. Ty, to snad není normál. Tak já to jdu skákat podpořně, no. Tak pojď, podpořně. Sakra. No, přesně tady. Takový tady, tak. Ne. Snad tě nebouchnu, kámo. Spadnou si z velké lišky. No tak to je, no. Maser fell from. Jo. A hick place, ale. Jen. Jedu. Pozor. Lítá penis tam. A zpět v pět. Prostý jako pět. Kanál!
Ty vole. Já to snad zkusím skočit z rohu, ty jo. Ne. Serví na penížky. Nesáhá si do kabelky. Skoro jsem to. Kdem? Hekl. Já nehekuju. Děkuju, já nehekuju. Jej. Sakra. Už dost? Ne. Tyhle se na něj vybodnu, na ten level. Nechci. Nechci, abych to bylo natočený celkově, kámo. Kámo. Kámo, kde máš kámo? No tak, zase milimetry nebo centimetry, když se to vezme. Tak já tam padám pixely stejně. No, pixels. Jo, nejdu. Pro mě jsou podle mě to dělá ne... Ty vole, jako fakt. Jdi do prdele. Nebo budu sprostej, velice sprostej a pošlu tě do minže, ale... To je to zase. Já to nemůžu říct, jinak by to byl ban. Na Twitchi. Na Twitchi. No, když to řekneš prostě, co je Twitch? Twitch je Twitch. No tak. Takže jedem. Wow, já to nechci. Jo, je fakt, hele. Já na to seru, ale. Tak jo, tě nebudu štvat. A když si ty tak krásně stopneš tu. Jsem tam. Já vím. Yes, yes, OK. Hele, nemá zimě med kolem pusy. Tak toho masa neskočíš to, nebo ne? Ne, to se ani nerozumí. Jdeme na další level, nebo ne? To budem hold muset, no, asi. No, your soul, it's mine. Agora sua alma e minha. Co to tady je za arabštinu louskáš, ty? Já nevím. Se pak kouknu, co je to za level, prosím. No, your soul, it's mine. Agora sua alma e minha. Agora haši, vole, na kaši. Agora haši, pak haši. Na kaši haši, vole. Půjdeš skákat, nebo ne? No já už jdu. Já to fakt zkusím ještě raz naposledy. Jo, no, budem muset spát. No, ty vole, jebu na to lidi, nezlobte se. Předtím mimo záznam jsem to skočil a teď to neskočím. Teď jdeme na 18. To je 20, ty pako. To je 20? Presek si, tak jo. Co to tady je? Tady je! 20, hotovo. Mám ju. Počkej, ty jsi doskočil na první pokus. No jasně. Tak mě podpoř. Tak dělej, podporuju. Skákej. Jo, tak to musím tady mezi, to je jasný. Jak je to, že to tam je? Jo, tam je ta jenom jedna pavučina. No jedna pavučina uprostřed zru... Je to uprostřed, no. Pak se tam můžeš skorigovat, protože tady je dlouhý padající ten interval. Asi 2,5 vteřiny. Jaj, no já to zkusím znova. Kde pak jsou ty dveře? Kde jste dveře? Mám ti zničit pavučinu, aha, tady jsou. Bych mohl, že? To bys byla velká svině. Jo, svině, víš co je svině? To je takové to růžové zvířátko, které tě živí. Kde pak jsi? Mně ne, tebe. Hele, tady není výstup, nebo co? Je tam, to ne. No počkej. Já tady nevidím díru. To už je oběd. Já tady normálně nevidím díru. Tak to jsi slepej. No to jsem slepej. Kalhotek díru, ty jsi... Ježiš, to je tmavé. Kokobíny. Op. Tak, kde jsem? Je dvacítka. Vajíčka dává. Jsem to skákal zprostřed? Ne, tady od kraje myslím.
No. To jsme hodně velký štígro. Ale když to skočíš z prostředka tady, z tohohle boku, tak by ses tam měl jen tak lehce doštemovat. A jo, vlastně, koukám. Tady z tohle. Tady se doštemovat. Je, teď jsem to akorát to, no nevadí. No vidíš, já jsem neskočil 18, vlastně 19 v záznamu, ale mimo záznam, jenom co se to zapauzlo. A teď... No, on není zas tak hrozný. Já to chci skočit. Už bys mohl. A pak už... Jsem zase ujel. No, ne, víš, já... vložky always nefungují. Mě tam vzal bát, tyhle, super. Skáčeme do kola, hola. Teď tam, to je, myslíš si, že to byla náhoda, že já jsem se tam dostal? To byla sakra náhoda. No. Takže tohle jsem nemohl skočit. To jsem prostě skočil. Jo. A zase, mám to. Tak už to skoč. Tak jsem prostě bagr nebo co? Jseš bagr, no. Máte to vynahrazený, skočil jsem to dvakrát. Jdem na 21, nebo mám počkat, zapauznu to a půjdem spolu na ní, jako minulé. Co? Já bych to zapauznul a počkal. Na mě. No, počkám na tebe, OK. Tak ty, píp! Presexuj se to nějak nedaří. Už tady skoro je a vždycky, no paráda, tak můžeme pokračovat. 10krát se mu to nepovedlo, takže jste o nic moc nepřišli. Cože? 10krát? No jo, tak 20krát mazej do ty díry a já pokračujem. Červené tlačítko? To. Červené tlačítko už jsem odbouchnul, takže... A dáme. Jdeme na 21, na 21, kámo. Lidičky, konec mapy. Konec, tady už je finish, no. Tak, a to bude snad konec tohohle dílu. Takže my se s váma rozloučíme, jestli se vám to líbilo tentokrát. To nebylo zas tak dlouhý, protože dlouhý. Jsme skákali většinou failový dlouhých částí. Ale víš, co se mi líbí? Je to konec? No, to se mi taky líbí. On to totiž konec není, protože bude nejspíš páté pokračování Megadrop. Pátý Megadropru. No ale... Takže naposled já si skočím sem někde do ty osmnáctky a... Maser to neskočil. Maser to neskočil. A rozloučíme se. Příště se můžete těšit na, jak se jmenuje, Megadropr... Megadropr Easter. Easter Egg. Ano. Takže čau. Čau.